stále velmi oblíbený Gerber. Tohle je verze zelená. Často se zákazníci ptají na ještě tmavší zelenou, ale mám obavy, že to se ani nedělá, že to je jenom vlivem jiných fotek, neříkám špatných, spíš špatných fotek, které prezentují tyhle nože tmavší, ale jinak se dělá samozřejmě v Coyote Brown, teda hnědá, černá a tato olivově zelená. Multifunkční pouzdro na nohu třeba.